Pojde sem k nám. Bachadej, ta tě spolkne hned. Ojde sem k nám. Je to Lidl žrout. Dík, Kvilouby, jsi ten nejlepší imaginární přítel, jakého si komplikovaná dívka může přát. Ale obavíme, že je čas, abys odešel. Budeš mi chybět? Ty zatracený snobe. Krouťáku, teď mě nesklam. Vík a hurá!